Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u silvestrovské epizody, ale v Security Castu. A neb se jedná o poslední epizodu v tomhle roce, říkali jsme si, že bychom ji pojali trošičku netradičně. Nepodíváme se spolu tedy na to zajímavé, co se událo v posledním týdnu, ale na několik zajímavých statistik za celý letošní rok. V průběhu těch našich společných virtuálních setkání zmiňujeme totiž často zejména to velmi nepříjemné, k čemu online dochází. Ale chtěli bychom vám dokázat, že přes to všechno, o čem se tu standardně bavíme, není ta situace mnohdy až tak horká, jak se může zdát. Několikrát jsme v průběhu letošního roku zmínili, že mimo jiné v důsledku toho, co nám přinesl COVID v podobě práce z domova, spousta organizací zveřejnila na internetu své systémy do té míry, kdy jsou víc zranitelné. Týká se to zejména povolení přístupu k RDP, čili ke vzdálené ploše, případně k SMB, čili sdílení souborů. Tedy dva protokoly, které by na internetu rozhodně být neměly, byly vidět chvílemi víc a víc. Přestože tyhle skokové nárůsty jsme skutečně v průběhu roku několikrát viděli, je podstatné uvědomit si, že celkový trend už delší dobu, který se týká těchto protokolů a jejich přítomnosti na internetu, je klesající a s tím naštěstí nedokázal zahýbat ani COVID. Jak můžete vidět na tom grafu před sebou, jak v případě vzdálené plochy, tak v případě sdílení souborů, čili protokolu SMB, je ten trend skutečně klesající, a to jak na úrovni globální, celosvětové, tak v rámci České republiky a většiny dalších států. Podobný klesající trend, byť s drobnými výchylkami směrem nahoru, jsme mohli vidět i u průmyslových systémů připojených k internetu. Na konci loňského roku se nám podařilo identifikovat jich v České republice lehce přes 1400, ale od té doby se jejich počet kontinuálně snižoval. Částečně na to měla vliv určitě i naše analýza, respektive informování subjektů, které ty systémy zveřejňovaly do internetu ze strany našeho národního CERTu, respektive CZNIKu. Ale vypadá to, že i ze strany subjektů, které se o tom z naší analýzy nebo od CZNIKu nedozvěděli, byl tenhle ten rok spíše ve znamení omezování přístupu k těmhletěm systémům z internetu, což je bezesporu pozitivní. Ne všechno ale klesalo. Samozřejmě se nám zvýšil, tak jako každý rok doteď, počet webových serverů, které jsou dostupné na internetu, a to jak těch, které jsou dostupné přes HTTP, tak přes HTTPS, a to se týká jak globální, tak české situace. Co je na téhle věci zejména pozitivní, je to, že se nám v rámci těch HTTPS serverů zvýšily počty těch, které podporují moderní kryptografické protokoly, tedy TLS 1.2 a zejména TLS 1.3, jak můžete vidět na grafu před sebou. Zatímco podpora pro starší verze TLS nebo SSL postupně klesá, čili těch serverů, které poskytují možnost připojit se s pomocí těchto zastaralých a zranitelných protokolů, je čím dál tím méně. A to jak u nás, tak v cizině. Jak je vidět mimo jiné z těch grafů, které jsme vám před chviličkou ukázali, přestože drobné výkyvy do negativních čísel nebo k negativním trendům jsou určitě na pořadu dne a je potřeba je řešit, celkově to vypadá, že se situace na internetu má tendenci spíše zlepšovat než zhoršovat. Pozitivní výsledky můžou vyjít i z díla, v kterém bylo původně mnoho chyb. Koneckonců ani my toho nejsme ušetřeni. Pokud tedy máte ještě pár minut času, které s námi chcete strávit, pojďme se teď společně podívat na pár nepovedených záběrů z našich předchozích epizod. Ano, jedná se o ransomware Egregor, který v poslední době zužuje velká vývojářská herní studia. Jedna z posledních obětí tohoto ransomwareu je japonská... Pojďme se teď od tohohletoho útoku, který do jisté míry vzhledem k tomu úniku dat může vést i ke ztrátě soukromí, přesunout k nějaké afer... K čemu došlo... Tak jinak...
Ta zranitelnost, kterou jsme zmiňovali, nebyla. Já jsem to tam zhoslil, tak promiň, to vezmu ještě jednou. I když společnost uvádí, že hesla jsou kryptograficky, sakra. V tomto případě používají útočníci skupiny, která spadá pod Magecart. Tohle není úplně ideální rouška na mluvení. Problém. To budeš mít dneska veselý. Celosvětově také bohužel že v rukou totalitárních vlád a podobných. Protože třeba v rukou totalitárních vlád nebo velmi nežár. Ježíš Maria. Dneska si asi zaedituju trošku. To je od nás pro tento rok všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili, ať už jste se připojovali pravidelně nebo jenom na tu dnešní epizodu, a budeme doufat, že po novém roce se s vámi znovu uvidíme a uslyšíme. Šťastný nový rok!